Strana 35, cvičení 5, přečteme si zadání, vyřešte. Tak budeme řešit, co pak. Vypočítejte obvod útvaru, který se skládá z pěti rovnostranných trojúhelníků o délce strany 4 cm. Vys obrázek. Aha, to je tenhle ten nákres. Útvar narýsujte do sešitu. Tak než to budeme rýsovat, tak nejdříve spočítáme ten obvod. Důležitá je tady ta informace, že to jsou rovnostrané trojuhelníky, že jich je pět. Kde? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Rovnostrané. To znamená, že v tomhletom rovnostraném trojuhelníku mají všechny strany délku 4 cm. Tady, tady i tady. No a pokud chci rýsovat, nebo rýsovat, počítat, počítat obvod, tak já potřebuji všechny ty strany po obvodu. V tuto chvíli tady tuhle tu vnitřní stranu nepotřebuji. Takže tohle je strana rovnostraného trojuhelníku, toto je také strana stejného rovnostraného trojuhelníku, zase strana stejného rovnostraného trojuhelníku. I tady, i tady, i tady. Tak, obvod. Co to je obvod? Obvod je součet všech stran po obvodu, kolem dokola. No, tady jsou všechny strany stejně dlouhé, 4, takže já můžu počítat 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4. Nebo si to můžu trochu zjednodušit. Vidím tady, že tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát. 7 x 4 cm po obvodu dlouhá strana. Takže obvod rovná se 28 cm. Tak, útvar narýsujte do sešitu. Dobře, tak se o to pokusíme. Vezmeme si pravítko a začneme tady s tou dlouhou stranou. Tak, když se na to dívám, tak vlastně měří 12 cm. Ale je, když chceme to rýsovat to celé, tak vlastně budeme rýsovat tady i ty vnitřní rovnostrané trojuhelníky. A mně, abych tady získal tu horní stranu, tak vlastně bude stačit, abych narýsoval tenhle trojuhelník a získal tenhle bod a potom tenhle trojuhelník a získal tenhle bod a potom to propojím. Tak, teď jsem si to trošku řekl. Tak, rýsuji přímou čáru a teďka tady budu potřebovat krajní bod, to je tenhle ten a teďka i tyhle ty body. A ty jsou po 4 cm. Tak, nulu přesně. Tak, 4 cm. Dobrý. 4 cm, trošku jinde. A 4 cm, 12. Výborně. Tak, upravíme ty body, nebo zvýrazníme. Tady. No a teďka mi půjde, jak jsem říkal, o tyhle ty dva body, což jsou vrcholy těchto těch rovnostraných trojuhelníků. A zase 4 cm, takže já mám, já mám tady, nepotřebuju pravítko, ale já potřebuju teďka kružítko. Tak a nemusím na pravítku, ale mohu zrovna, tak zapíchneme, Tady zrovna na tom rýsování, tady si vezmeme, ty 4 cm. Tak a teďka uděláme tady oblouk kružnice s poloměrem 4 cm a ještě prosekneme druhou. Získali jsme tenhle ten bod. A teďka půjdeme po tomhle bodě. Tak. Tady a ještě tady z toho krajního vrcholu tady. Tak, máme tyhle ty dva body, takže teď to takhle propojím. Vezmu si pravítko. Doufejme, že mě to tak nějak vyjde. Tak, vypadá to dost dobře. Ještě takhle. Tak, tak. Výborně. Tak, a teďka dorýsuji tuhle a tuhle stranu. Tak tady. Tadyhle jsem byl trošku malinko, ne... no, no nepřesný, ale tak vy to zvládnete lépe. Tak. Takhle. Jedna. A teďka ještě tady na druhé straně ten útvar rýsuji takhle po obvodu. Tak. Tak, mám narýsováno. Podívám se na řešení. Aha, tak tady. Oni to sčítali, dostali se ke stejnému obvodu, ale rýsovali ten, ten útvar i s těmi všemi vnitřními stranami. Já jsem to rýsoval jenom po obvodu. Takže záleží na vás, jaký způsob řešení si zvolíte, jestli zvolíte jenom, že ho Obrýsujete kolem dokola nebo narýsujete všechny ty vnitřní, všech těch pět rovnostraných trojuhelníků.